To byl zvláštní semestr. Takovej speciální prostor k zamyšlení, vyrovnání se a posunutí. Prostor pro sebe, ať chceš nebo ne. Spousta lidí nechtělo, ani já ne. Byla jsem v pohodě se svým životem. Ale nakonec, po nějaký době, co jsem byla smutná a naštvaná, jsem to začala brát jako šanci, kterou už jen tak nedostanem. Nikdo ti jen tak nepauzne svět, když si řekneš, že to potřebuješ. A tak jsem začala dělat pokusy v afterech, malovat obraz a vymýšlet si nový videa na dobu, až zas budu moct promítat. Vznikl i nějaký ten korona art. Byli jsme vržený do světa, ve kterým by zas trvalo dojet do Japonska měsíc. A pak hranice byly zavřený a letadlům zrušili vzdušné zámky a vrátili je křídílkama na zem. Hodně rychle nám došlo, že teď můžeme zapomenout na to, že bychom se vydali za tátou nebo on za náma. Na rozdíl od posledně jsme alespoň věděli, že je živej a v pohodě. Když totiž bylo zemětřesení v 2011, fakt jsme 2 týdny nevěděli, co s ním je. Japonsko se v téhle krizi dlouho drželo bez karantén a opatření. Ale pak se to tam taky zlomilo a zakázaly se akce, takže táta se stejně jako já odstl bez práce. No a tak zase lidi v dost případech zjistili, že k životu potřebujou slunce, vodu, vzduch, jeden druhýho a že tvoření není závislý pouze na honoráři. Že to je prostě taková naše vnitřní potřeba to dělat, aniž by to muselo být podmíněný světem stvořeným z čísel a klesajících procentuálních výnosů ekonomik. Děláme to, protože se tím bavíme. Baví nás bavit se tím, že se spolu bavíme tím, co nás baví. Děláme to, protože zhmotňovat představy je čistá magie. A děláme to, protože vzdálenost se pak zdá stejně relativní jako středa v karanténním týdnu. Fakticky tam je. S tím nic nenaděláme, ale můžeme ji naším přístupem učinit nepodstatnou.